Tak ahoj, já tady budu mluvit o AMP pro webové designéry a vývojáře. AMP je, dobrý den, je moje oblíbené téma, protože to spojuje několik věcí dohromady. Spojuje to za prvé rychlost načítání, které se věnuju. To je vlastně ten hlavní důvod, proč o tom mluvím, o tom AMPčku, je, že jako moje hlavní poradenská činnost je zlepšovat rychlost webů těmto a dalším firmám. A snažím se samozřejmě všem klientům a všem, které potkávám, u kterých to dává smysl, tak to AMPčko otevřít to téma, bavit se s těma lidma, ale jde to dost tuha. Já vlastně jako nikdy jsem nenarazil na takovou vlnu odporu a to jako řekl bych toho dost pamatuju u webdesignu, jako u AMPčka. Jo? Je to fakt věc, která budí dost velké kontroverze a takové jako, až jako zaseknuté jako nesouhlasy. Takže já jsem si říkal, že budu teďka všude, kde to půjde, tak budu mluvit o AMP a budu se snažit to aspoň vysvětlit a pak už je to samozřejmě na vás. Tak, co já tady dneska chci ukázat, tak je, co to je, proč to potřebujeme, jak to funguje. Pak, protože je to přednáška pro vývojáře a pro designéry, tak bych chtěl ukázat taky něco o AMP komponentách, což je věc, která je vlastně na tom AMP takový jako přesah od té rychlosti trošku ještě dál. Jo, že vlastně rychlý weby dobrý, ale vy můžete mít ještě něco navíc, můžete zefektivnit hrozně moc svoji práci. A pak jsou různé způsoby nasazení toho AMP. Vy jste tady většinou vývojáři, předpokládám, je tady někdo něco jiného než vývojář, kromě tady tří pánů, kteří jsou marketiáci, to vím. Jestli vám teda můžu říkat marketiáci. Je to, já vím, že to je široká definice, protože to je něco jako říct webový vývojář, jo? To je jako vlastně hrozně nepřesný. Je tady někdo něco jiného než vývojář? Jo, dobře. Já jsem taky vývojář. Ty jsi něco jiného. V široké, jestli jsi ze široka, jestli bys svojí babičce by zase neřekl, že jsi byl dobrý vývojář. Babičce jo, jasně, ajťák, dobře. Tak všichni jsme ajťáci, dobře. Tak je to přednáška cílená na ajťák. Způsoby nasadit. Je spousta způsobů, spousta, asi pět způsobů, jak to AMPčko nasadit na svůj web. Některé jsou rozumné, některé jsou takové jakože spíš krátkodobé. Počkáme, prosím, už se tam pán něco chce. Voda. Voda. Tady v plzeňské restauraci se tohle se neumíma. Hele, tak jo, to zára. Nejdřív tak nějak jako proč to funguje, jak to funguje, proč to vlastně potřebujeme. Já ukážu věc, kterou jste možná viděli, ale musím to vysvětlit. To je vlastně způsob, jakým funguje AMP. AMP je vlastně subset HTML, CSS a chtělo byste říct JavaScriptu, ale JavaScript tam vůbec není. JavaScript je tam zakázaný, jakýkoliv vlastní JavaScript. Oni mají nějaké svoje jejich vlastní JavaScripty, takže bez JavaScriptu nejste, nežijete bez JavaScriptu, ale nemůžete psát vlastní zatím. Funguje to tak, že vy uděláte nějaký web, že jo, asi jste někdy nějaký dělali, pak uděláte HTML stránku a pak uděláte nějakou jeho AMP HTML verzi. Ty dvě verze spolu nějakým způsobem propojíte, dělá se to jednoduše přes nějaký meta tag. Meta značkou řeknete robotovi, že existuje AMP verze tady téhle stránky. On si to někam uloží potom, ony potom jako ty platformy si to nahrávají na nějaké svoje CDN. To znamená, že ta AMP verze té stránky se vezme a to HTML se někde nahraje. Obvykle teda na CDN Google, protože Google je nejčastější místo, kde se s AMPčkem můžete potkat. Tak, je to teďka na nějaké Google adrese. Další věc, která tam přichází, tak je nějaká optimalizace, protože ten kód, který vy vytvoříte jako vývojáři, nebo jako marketáci, kteří si chtějí udělat vlastně AMP stránku, tak ten kód, který vytvoříte, tak ten je vlastně jakoby to je takový polotovar. On je vlastně z velké části takový jako poměrně podivný, ale důležitá věc v AMPčku je nějaký optimalizátor, což je nějaká věc, která běží na serveru a která ten kód přechroustá do nějaké, oni říkají, ještě rychlejší podoby. Obecně vzato. No a pak je ta stránka už připravena na to, aby se do toho mohly pustit ty platformy, aby se to mohlo distribuovat přes platformy. Tak a teďka
Kdo všechno jste si mysleli, že AMP rovná se Google? Jo? Už to tak není. Je teda, jste se přihlásili tři z 15 nebo kolik nás tady je. Většinou je to teda daleko víc lidí, protože Google s tím přišel, ale dneska už vlastně Google to úplně ani neřídí. Jo? Je pořád jako šéf vývoje AMP je z Google, ale je tam nějaká širší rada lidí z různých firem, kteří se na tom podílí. A Google se snaží to dostat i mimo vlastně ty svoje zájmové oblasti. Takže dáme si přestávku, jídlo je důležité. No, to je něco ošklivýho z Redmondu, to ani nechci slyšet. Proč za Redmondu, já? Neže Bing. Já zavřu. Jo, to znamená, že dneska vlastně se s tím můžete setkat hlavně na Google, ale taky třeba trochu na Twitteru. Pokud používáte Twitter aplikaci na iOS, tak znáte věc zvanou Twitter Moments. Tak v Twitter Moments, pokud ta stránka má AMP verzi, tak se dostanete na její AMP verzi. Další zajímavé použití je v LinkedIn a v Pinterestu, protože když stránka má AMP verzi a někdo sdílí tu vaši stránku, tak z LinkedIn nebo z Pinterestu se dostane na AMP verzi. To znamená, a tady dokonce je to taková ta verze, kdy se dostane na CDN-ko toho Google nebo té dané platformy. Jo, u Twitteru je to trošku zprasené tím, že oni odkazují na AMP verzi toho původního, která je umístěna ještě na té vaší doméně. Jo, a tady si vzpomeňte na tuhle fázi. Tady tam hrozně potom chybí tahle fáze té optimalizace. To znamená, AMP stránka umístěna na vaší doméně ještě jakoby není úplně ono. Jo, ona může být rychlejší, ale může být taky pomalejší, jo, co se týká rychlostních ukazatelů. To znamená, že ono je to hodně rychlý, až když se to prochroustá tím optimalizátorem a až když je to třeba preloadnutý, jako v případě toho Google. Já jsem si zeptal teda, protože já jsem možná vědomu řekl, to znamená, já si říkal, že napíšu svoji HTML verzi, stránku, pak ji přes nějaký metadek a ten JavaScript a takhle propojím v AMPčku a to znamená, že mi vznikne ještě teda moje umě hostovaná AMP verze a ta táž se pak přenese na ty CDčka, nebo ještě nějaká tahle se přenese. Jo, takže ona se přenese. Ta stránka. No, ona není, ona vlastně, ona ve chvíli, kdy se přenáší, ono to vlastně funguje ten, tyhle kroky jsou vlastně jako jeden, jo? Že ve chvíli, kdy se to přenáší, tak se spouští ten optimizer a v tu chvíli je tam vlastně, na tom CDN-ku už ti visí ta optimalizovaná verze. Ve chvíli, kdy je ta optimalizovaná verze veřejná a dostupná v těch platformách, tak už je optimalizovaná. Jo, to vypadá jako, že tohle a tohle jsou dvě různé věci, ale úplně nejsou, jo. No, jako ve chvíli, kdy je to na CDN-ku, tak už je to optimalizované. Ale u Twitteru třeba konkrétně platí, že on tě klidně pošle na já nevím, vzhůru.cz/AMP/něco, což je jakoby špatně, protože to není ještě, to, jako z pohledu AMP tohle není vlastně správné řešení. Mm-hmm. Pojdi. Když teda budeme brát, jak jsi říkal, zprasený Twitter a budeme brát třeba LinkedIn, jo. Tak já nazdělím na LinkedIn nějakou svoji stránku, třeba vzhůru.cz. Mm-hmm. Přesně tak. Gratuluju ti, dobrá doména. Dívej. Jak ten LinkedIn přijde na to, že má odkazovat na tu AMP verzi a na kterou z těch jako verzí, kam teda odkáže? Ale nevím, jak to přesně funguje, ale předpokládám, že si ty stránky udržují nějaký index odkazů. U Google je to pravděpodobně tak, že on prostě ví, že tahle stránka existuje v AMP verzi, uloží si to prostě do toho indexu, jakože tohle má parametr AMP, je tam někde true a adresa AMPu je tady tahle. Google to má smysl. Jo, že i to LinkedIn asi si udržuje nějakou interní databázi těch linků, jo, jak dávalo by mi to smysl. Znamená jako dvě věci, buď LinkedIn nějak automaticky předpokládá, že je to Google, aha, a jde na ten Google AMP záznam, a nebo druhá varianta je, že LinkedIn crawluje celý web, ale dá AMP verze. Ne, ta první je správně. Vlastně všechny ty platformy, kromě té poslední, o které jsem ještě nemluvil, a to je Bing, který má vlastní AMP cache, tak všechny ty platformy používají v tuhle chvíli tu Google. Jo? Všechno to šlo z toho Google, to znamená, že to, že třeba teďka přišel Bing s vlastní AMP cache, je vlastně hrozně velká událost pro AMP svět, vlastně celý ten ekosystém, protože to je poprvé, kdy někdo vlastně udělal jako celé CDN pro všechny vlastně stránky, které vlastně na světě existují a mají AMP verzi.
Jo, a předpokládám, že se to bude, jako, že to bude pořád přibývat, protože Google to právě nechce centralizované, to je blbost, že jo. To ale jako já jsem tam okamžik výklik, tak jsem pustil. Protože já mám pak jako odkaz na stránku, která je www.zuru.cz. Ano. Já teda teď nevím, do jakého toho indexu se mám pýtat, jestli do toho Google nebo do toho Bingáckého nebo tohle, protože jako přirozeně vede k centralizaci. Mhm. Jo, ale ty máš vlastně... ty vlastně v tuhle chvíli si můžeš tu cache udělat sám. Já předpokládám, že pro ty platformy je to nějaké dočasné řešení. Ten AMP prostě se nějak vyvíjí a v tuhle chvíli je ve fázi, kdy poprvé někdo udělal vlastní cache, která je mimo Google. A předpokládám, že ty platformy, které nechtějí být závislé na Google, tak si začnou dělat vlastní. Jo. Se objevují už nějaké jako náznaky, že takový ti jako velcí publishři, Guardian a spol, že si taky budou chtít jako vlastní CDNky, vlastní cache si udělat, jo. Ale vlastně, když přijdeš na Google, tak vždycky půjdeš na Google. Když přijdeš na LinkedIn, tak bys mohl jít teoreticky na LinkedIn cache, ale zatím jdeš na Google cache. Tak myslím si, že to je dočasný stav teďka. Jako. Jo, to znamená, tím jsme vlastně u té třetí, nebo té poslední platformy. Bing prostě má vlastní cache, kde to vlastně všechno taky může být umístěný úplně stejným způsobem jako u toho Google. Takže takhle to funguje, jo, je to vlastně, já na to nahlížím jako na alternativní způsob distribuce stránek směrem k uživateli. To je vlastně ta hlavní myšlenka. Jo, to, že jako pro nás, jako pro developery, je to trošku jinak, vlastně s CSSkem trošku jinak, to tam není tak jako zásadní myšlenka. Jako to, že my se vzdáme toho, že ty stránky jsou hostované na www.něconašeho.cz, jo, třeba www.zhrudolu.cz, ale že ten uživatel chodí na google.com/něco/zhrudolu a tam prostě je. Jo, pak uvidíte, jak oni to se snaží vyřešit, že je to jako nevýhoda toho řešení, ale má to zase něco jiného do sebe. Tak já teďka půjdu dál k tomu, jak to konkrétně potom vypadá v tom Google. Tady vlastně je z výsledku vyhledávání, to je Cuketka, a blogger, který vlastně produkuje ohromné množství statických stránek, a to je přesně na to, jo? Jako třeba na recepty, na články. Je to úplně jako skvělá věc, si myslím, protože to je takový ten obsah, kterého je hrozně moc, že má obrovskou konkurenci, jo? Na tom trhu. To znamená, že tady je to taková dost velká konkurenční výhoda, protože tady ta rychlost opravdu bude zásadní, to za chvíli ukážu. A tady máte, tady, jestli jste se s tím nesetkali nebo nevíte o tom jako vědomě, tak se to vyznačuje tou ikonkou toho blesku v těch výsledcích vyhledávání. No a potom, když na to kliknete, tak pak se dostanete na stránku, která je na google.cz/amp/ původní adresa té konkrétní stránky. A to je samozřejmě nevýhoda z pohledu třeba sdílení, jo? Že ve chvíli, kdy chcete skopírovat z prohlížeče adresu a někomu ji poslat, tak posíláte AMP verzi. Což nemusí být úplně to, co chcete, protože dneska ty AMP verze nejsou udělané moc dobře, jsou dost ořezané oproti těm původním webům. To znamená, oni to řeší tak, že všechny ty vlastně cache, nebo obě dvě, Bing i Google, tam teďka přidávají možnost vlastně to sdílet nebo skopírovat tu adresu té původní stránky vlastně přes takovou jako lištu, která se tam objeví. Musíš to vědět, přesně tak. No, jo. Tohle je nevýhoda toho řešení, jo. To je jako, to se nedá nějak zamlčet nebo se ošulit. Je to prostě něco za něco. Jo. Není to u tebe, ale je to hrozně rychlý a ještě ukážu snad i další výhody. Tak, jinak to není samozřejmě jediný výskyt u Google. I třeba když máte v Chromu mobilním takovou tu, oni teďka na té homepage v Chromu začali přidávat doporučené články, že vám doporučují články podle toho, co čtete, že jo. Takže i tam teďka je AMPčko upřednostňováno v takových těch jako chytrých výsledcích vyhledávání v Google, kde třeba ukazují věci, které se týkají zpravodajství, takové ty různé karusele a tak. Kluci tady by mi určitě doplnili, jak se to přesně jmenuje, já se to bohužel nepamatuju. Tak tam teďka začíná být taky upřednostňováno AMPčko. Je těch míst víc, není tohle jediný způsob, jak se setkat s AMPčkem. Tak, ale já to nebudu úplně rozpitvávat, já tady chci ještě zmínit jednu věc. Vlastně Google ve chvíli, kdy měl tady tuhle technologii k dispozici a vlastně z nějakých případových studií vycházelo, že to funguje docela, tak v tu chvíli řešili jiný problém, a to je to, jak konkurovat Facebook Stories, případně hlavně Instagram Stories v jejich případě.
a jak tenhle formát vlastně udělat ve výsledcích vyhledávání, což už teďka vlastně funguje. A oni si řekli, OK, tak my to potřebujeme, to bylo rychlý a máme tady nějakou technologii pro tvorbu rychlých stránek. Tak to použili jako stories a ve výsledcích vyhledávání. Tady vám to bude úplně v pohodě fungovat, když si to chcete zkusit, tak si dejte CNN třeba do Google. Ale je dobrý si Google přepnout na anglickou verzi nejdřív. Platí se vyhledávání, je možno si to přepnout, dejte si tam CNN a ukáže vám to nějaké aktuální stories. Jo? To je takový ten formát těch jako rychlých, tak to jsou takové jako prezentace, rychlé prezentace, které mi to přijde úplně skvěle právě pro zpravodajství, pro blogery a myslím si, že to by zajímavé i pro e-shopy, jo? Jako ve vysvětlování nějakých jako věcí, jak se rozhodnout pro nákup něčeho konkrétního, nebo vysvětlení, jak něco funguje. Jo, takové ty prostě 3, 4, 5 slajdů, kde jsou fotky, video, typoška, dostanete z toho tu informaci. Jako uživatelsky je to hrozně atraktivní formát, mi přijde, že to má docela budoucnost. Tak, někdo má hamburgera. Takže to je vlastně taková odbočka těch způsobů, kde AMP teďka se začíná využívat je víc, vypadá to, že i na e-mail, takovou jako malou revoluci v e-mailech, to si ještě počkáme. Každopádně, pojďme zpátky k těm důležitým věcem, a to jsou nějaké čísla. Jo, já když testuju weby, tak asi jste ode mě slyšeli ukazatel Speed Index, kde když začínám testovat weby běžných českých firem, e-shopů, tak ty čísla toho Speed Indexu jsou na nějakých hodnotách někde kolem 30-40 vteřin. Fakt jako vysokých, ono jako čím je to nižší, tím je to lepší v tomhle případě samozřejmě. A tady mám vybrané nějaké weby, které jsou docela v pohodě, co se týká rychlosti. Tak tady takhle to vypadá u toho cuketky na tom běžném webu. Lékárna.cz je v tomhle dost napřed, bych řekl, protože oni to nasadili už docela dávno na e-shopu, což není jako v Česku vůbec běžné. A pořád to tam visí, takže asi s tím jsou docela spokojení. A pak samozřejmě tady mám vzhůru dolů. Cože? Že lékárna.cz nemá dobré organy, ještě 80% dolů, tam jste měli do srpna. Za jak dlouho? Od srpna, ale od teďka. To je trošku něco jako. Jo, ale jasně, ale to je, to asi s tím nesouvisí, protože to už visí dlouhé měsíce. OK, tak s tím AMPem to nejspíš nebude souviset. Tak. A ty čísla jako nějaké optimum doporučované přes Lighthouse je kolem 2 vteřin nebo po 2 vteřiny. Potom vlastně, když měříte AMP na CDNku, tak to často může být jenom podobné, anebo i vyšší. Jo? To je vidět, že vzhůru dolů má prostě speed index dvojnásobný, jo, proti té původní verzi. A určitě by se dalo nějak poladit, jo, ono to není nějak moc optimalizováno, tady tohle, o tomhle vím dobře, u lékárny nevím a u cuketky taky nevím. Ale jo, ukazuje to, že když to prostě jenom z toho uděláte tu AMP verzi, tak to ještě není tak hrozně moc dobrý, obvykle. No a potom vlastně, když máte když to máte na tom CDNku, a udělávám ten Google Preload, což je důležitá věc, kterou jsem vám neřekl, že on vlastně tady v tomhle bodě té první stránce, která je v těch výsledcích vyhledávání, tak dá Preload. Jo. Ona vlastně jako na backgroundu se načte. Znamená, že když na ní kliknete, tak ona se vlastně zobrazí prakticky hned. Jo. Tam vlastně jako se nedá říct o nějaké, nedá se mluvit o rychlosti načtení, je to prostě vlastně okamžité zobrazení. Tak. To jsou vlastně ty čísla, to je ten hlavní důvod, proč vlastně mít AMP stránku, protože nemáte šanci, jakkoliv web optimalizujete pro rychlost, tak nemáte šanci se na tyhle čísla dostat, jo, nejde to vlastně fyzicky. Takže tohle je první důvod, rychlost. No a pak další důvod se pojí s tím, že vlastně, když oni zakázali ten JavaScript, tak museli přijít i vlastně s něčím, s nějakýma vlastníma komponentama, které vám ten vlastní JavaScript nahrazují.
tady je nějaká případovka, kde to docela klapí. Já tady ještě zmíním, a tohle jsem zapomněl, zatím ty případovky, někde to vychází hrozně hezky, někde to vychází tak nějak jako půl na půl, někde to vychází nehezky. Tam jsou dva problémy, prosím vás. První problém je, že velká část těch AMP verzí těch původních webů vypadá úplně jinak. To znamená, že se často se testují dva různé weby. A to není prostě potom klasické porovnání, jestli AMP je úspěšný nebo ne, když uděláte vlastně úplně jiný web. To potom vlastně se nedá porovnávat. Spousta lidí to takhle jako porovnává, což není úplně dobře. Druhá věc je, že AMP se hrozně jako těžko měří. Oni autoři tam jsou celá jako zkreslení, které se týkají bounce rate, kdy já nevím, se vám ten měřící kód na tom AMPu se vám spouští daleko dřív, než se vám spouští na tom na té klasické verzi. To znamená, že tam budete mít třeba vyšší bounce rate, jo? Že lidi třeba nasadí AMP a očekáváte, že vám klesne bounce rate. Jo, že lidi prostě nebudou tak moc mačkat tlačítko zpět nebo opouštět prostě po první stránce ten web. A díky tomu, že je to hrozně rychlý a že ten měřící kód se tam rychle spustí, tak naopak to stoupne. Jo, spousta lidí řekne, hele, to nefunguje, to je nějaký špatný. Jo, oni teďka zrovna asi před týdnem publikovali vlastně soupis nejčastějších problémů, které nastávají právě při měření toho AMPu. A myslím si, že jako změřit dobře, udělat dobrou případovku na AMP je dost těžký. Jako změřit to dobře, tak aby to neskreslovalo, není sranda. Kromě jiného se tam velice doporučuje propojovat, protože vy nemáte ty klasické analytics v AMPu, musíte používat jejich analytics a doporučuje se to propojovat přes AMP Client ID, což je jako nějaká hodnota, která ty dvě věci prováže, protože jinak se vám ty návštěvy můžou měřit víckrát. A tady jako pánové, kteří se věnují marketingu, analytice, by mi určitě by to popisovali mnohem líp. Jen chci říct, že jako někde můžete vidět, že to někomu jako nevychází dobře, jo. Ale někde zase, že to vychází. Myslím si, že je to těžké to změřit, ale z principu toho, že vlastně, když zrychlíte web, tak typicky je to prokázáno na desítkách, možná už dneska stovkách nějakých case studies, je prokázáno, že když zrychlíte web, tak je ekonomicky úspěšnější ten web. To znamená, že mělo by to samozřejmě tady tohle se projevovat. Takže spíš je tady problém s těma měřeníma, ale samozřejmě nechci tom lakovat úplně jako na růžovo a ještě se možná dozvíme nějaké věci, které jdou na AMPu vylepšit. Tak, a teďka, já tady chci ukázat ty komponenty, jo? Protože první věc je ta rychlost, je to rychlý jako bezkonkurenčně, druhá věc jsou ty komponenty. AMP, protože vám zakázal vlastní JavaScript, tak vám řekl, OK, vy nesmíte použít karusel třeba, jo, jQuery, nějaký karusel, který používáte, nesmíte ho použít, ale my vám tady dáme karusel, který už je hotový. Jo, to znamená, já tady rychle prolítnu některé ty komponenty, které jsou vlastně v AMPu k dispozici. Jo, to znamená, AMP je vlastně nějaká sada omezení pro HTML CSS. Jo, například, když máte img, tak nesmíte ho použít v AMPu. AMP nezná tak img, musíte použít AMP img. A je to proto, že všechny obrázky v AMPu by měly být lazy loadované. Což na běžném webu někdo udělá, někdo neudělá. Tak a teďka další věci, které tady jsou, tak už jsou komponenty, které oni dávají k dispozici. To znamená, chci použít karusel, tak můžu použít, jo, vždycky si do webu klasicky nasazuju a nějaký skriptík tady jejich, a který potom vlastně nějakým způsobem ovládám za tomhle. Ten skriptík je navíc, jako nebude v základu? Je navíc. Tam je vlastně v základu není skoro nic. Tam je to hrozně, ten skriptík je hrozně malý a každá komponenta má vlastní JavaScript. Jo, oni vlastně trošku předpokládají, že ty weby pojedou na HTTP 2. To znamená, že vlastně, když jich tam nalinkuješ víc těchhle malých, tak to nebude vadit. A pak tady mám ještě nějaký webpage, ty si to tam ukážu. Nevadí to jako vlastně. Ale, no a jenom jako z pohledu developera to tady chci ukázat, že vlastně to použití je potom takové, jako, že to API, to hlavní API je to HTML. Jo, to je takový jako ten nejjednodušší způsob použití komponenty. Hodně tenhle směr je vidět v Bootstrapu a myslím si, že to je fajn, kdy nemusíte prostě něco konfigurovat z JavaScriptu, ale napíšete si HTML s nějakýma konfiguracemi, s nějakýma atributama a ono to nějakým způsobem funguje.
ty komponenty, které tady vidíte, tak oni jsou úplně jednoduchoučké. Oni mají spoustu různých nastavení a tak. To znamená, že mě jako z mého pohledu mi přijdou jakože zajímavá alternativa k běžným nějakým jako jQuery pluginům nebo podobným záležitostem, které se dneska na těch webech používají. Je to vlastně normální HTML CSS, to znamená, že to můžete vzít a použít i na normálním webu. Jo, a za chvíli uvidíte, kam mířím, jo, tady s tímhle. Takže tohle je AMP karusel, jo, je to jako z pohledu user experience, z pohledu přístupnosti je to vychytaný i z pohledu samozřejmě té rychlosti, to je ten hlavní důvod. Lightbox samozřejmě, zase, jo, nějaké atributy, Lightbox funguje. Já tady toho nechci moc ukázat, spíše mi jde o ty koncepty. Co je zajímavé, je, že on vlastně AMP se snaží vychytat takovou tu nehezkou věc v CSS-ku a HTML, kdy vlastně CSS-ku a HTML o sobě v určité fázi renderování té stránky moc neví. Jako třeba, tady je třeba příklad toho, že vy chcete zvětšit velikost písma podle toho, kolik je obsahu tady v tom boxíku. Jo, že třeba chcete, aby se vám zvětšil text tak, aby bylo jenom jedno slovo na první řádce. Jo, taková situace, kdy vy potřebujete říct, tohle je tak velký a já potřebuju tyhle layoutové parametry od té komponenty, což ten prohlížeč normálně neví, dokud nestáhne celé CSS. Jo? A tady vlastně díky tomu, že je to vlastně zapsáno přímo tady v nějakém pseudo HTML prvku, jo, tak vlastně víceméně ten prohlížeč to ví už tu chvíli, než tu stránku začne renderovat, protože jsou tam na to navázané ty JavaScripty. Jo, věci typu složitější animace, složitější layout a tak oni pro tyhle všechny věci používají takové jako HTML placeholdery, kde vlastně tomu prohlížeči jako řeknou, jak to asi v tom CSS-ku potom bude vypadat. Je to vlastně jako podobný, jestli znáte CSS sizes v IMG, tak to sizes je tam vlastně věc, která, že vy v HTML definujete, jak má vypadat layout. Jo, to je vlastně podobný, že vlastně on ten prohlížeč potřebuje ten hint, dokud nezná to CSS, aby to uměl jako vyrenderovat, aby tam udělal třeba aspoň nějakou prázdnou plochu a věděl, jak je to široký. Jo, tak podobné věci oni tady řeší docela intenzivně. Já jsem tady vybral takový jako hodně exotickou komponentu fit text, jo, kde se roztahuje text, velikost textu podle toho, jaký je tam obsah a jak široký je to to zařízení. Jejich elementy AMP fit text, to jsou takový ty custom elements, jak se to pomocí do těch metod vytváří, nebo to nějak se ještě kompiluje? Myslím si, že jo. Myslím si, tak to vlastně nevím, jo. Myslím si, že ale to skompiluju, protože to musí mít plnohodnotnou kompatibilitu. Jo. To jsou vlastně jakoby takové placeholdery zase, které oni potom upravujou do... No, protože ty custom elements, tady tyhle věci jsou vlastně nepodporované těma staršíma explorama. Brzda ze Redmondu. Takže ještě nějakou jednu komponentu, date picker, jo, to je asi jasný, ale co tady chci ukázat, tak je podpora takových jako dynamických vlastností, že třeba máte nějaký, potřebujete třeba vypsat seznam produktů do stránky, který je přefiltrovaný, jo? Potřebujete vlastně dynamické chování na e-shopu. V seznamu produktu potřebujete dynamické chování, tak oni proto mají takové jako přednastavené už vlastně featurey, kde vlastně jste schopni vzít z nějakého endpointu, z nějakého JSONu, který prostě jemu tomu AMPu pošlete, tak jste schopni vzít nějaký třeba seznam a ten seznam potom vyrenderovat do nějaké šablony. Oni používají Mustáš, doufám, že to správně vyslovuju, já mám z výslovnosti tohohle neustále problémy. Mustáš? To nevadí. Doufám, že jo. Nevadí ti to, takže... Ti to nevadí. OK. Takže je tam podpora tady tohohle šablonovacího jazyka, to znamená, že vy vlastně jako vezmete JSON a někam ho vyrendrujete, čímž vlastně získáváte nějakou dynamickou funkčnost, je tam nějaké bindování, že někam kliknete, někde se vám něco změní, jo? Je to vlastně, že ta stránka může být plnohodnotně dynamická víceméně, jako nekonečné scrollování a podobné věci, to tam všechno řeší, jo? To tady mám jako ukázku jednu z mnoha
feature v tomhle směru, kterou to má. To znamená, že vlastně je to docela takový, docela silný framework na tvorbu webu, by se dalo říct. Což je vlastně super, protože vy když potom byste chtěli si nějakou AMP stránku udělat, tak budete přemýšlet, jakým způsobem to udělat. Jo, protože první možnost, jak to udělat, je použít nějaký plugin. Jo? Jako asi ty první AMP weby vznikly tak, že se udělali pluginy do WordPressu třeba. Jo? Že pokud se nepletu Pavle, tak na Belarus pořád se AMP dělá přes plugin. Že, jo? Že vlastně stáhnete si plugin do WordPressu, tam vám vlastně vezme obsah těch článků a vysype to do nějakého layoutu. Myslím si, že se to nedá moc ovlivnit. A to znamená, že a je to takové jednoduché řešení. Stáhne se plugin, rozjede se to. A nevýhoda je v tom, že obvykle ty dvě stránky samozřejmě nejsou stejné. Jo? Že ten uživatel otevře tu vaši vstupní stránku, třeba ten článek na tom Belarus, otevře tu stránku a pak vlastně, když chce jít na další část toho webu, tak se dostane trošku do jiného způsobu ovládání té stránky. Jo, bude tam trochu jiná navigace a tak dál, což prostě může trošku, musíte se to zase trošku naučit, že jo, takže to může být trošku nevýhodné v tomhle pohledu. Takovým způsobem to třeba dělá do Tekomanie, tady u ní je to vidět. Já tady mám pár stránek takhle jako předpřipravených, aby jsme viděli, jak se to chová, takže tohle je nějaký výsledek od Tekomanie, který běží vlastně na AMPu. Jo, sami vidíte, že se to otevřelo hnedka, akorát se teďka bude donačítat nějaký obrázek, je tam lazy loading toho obrázku, takže se teďka asi bude donačítat. A tady v tomhle případě to bude tak, že když bych šel na nějaký další článek, a zkusím tady, tak bych se měl dostat přímo na Dotekomanii s tím, že by se mi měl mírně změnit ten layout v tomhle případě. Ale mi přijde, že tady teďka nic nenačítá. Jsem zabanovaný teďka. Ale ty obrázky se nenačetly, takže je to asi pokažený. No dobrý, tak já nebudu klikat dál. Jo, první metoda, plugin. Prostě zatržítko a je to hotový. Druhá metoda, potom, kterou mám tady v těch slidech, tak je special verze, jakože vám se stane stačit plugin, tak si řeknete, jo, tak to uděláme jako úplně z gruntu znova, uděláme prostě celý nový web, který je AMP. Tak podobně to teďka řeší Reflex, to je mimochodem asi největší český web, který, no možná kecám, že jo, protože tady máme zástupce Seznamu. Pro ženy jsem tam taky otevřel, pak se na to mrknem. Dobře, jeden z největších českých webů používajících AMP je Reflex. A tady vidíte, jo, tady vidíte, jak se to jmenuje, kluci, tady tohle, ty hlavní události. To má nějaký název v těch výsledcích vyhledávání. Jak? Přesně. Já měl za to, že to je nějaký news, něco. Newsbox. Český hlavní událost. Hlavní událost. OK. Tady to je zase trošku jiná pozice v těch výsledcích vyhledávání. Tady má taky dostávat ten AMP přednost. Tady, když se na to dostanu, tak se dostanu na nějakou stránku Reflexu, která nějak vypadá. Jo, tady vidíte reklama, jo, nahoře je reklama. Úžasná věc na AMPu, asynchronně načítaná reklama. Z pohledu biznisu zadavatele je to samozřejmě ke zvážení, jestli je to úžasná věc, a vy to tady vidíte na pomalém připojení, ale z pohledu uživatele je to úžasná věc, protože nejdřív obsah a až pak reklama. To vám jako vlastně skoro žádný český velký web neudělá, co se týká zpravodajství. Tak, ale kudy lišta dostala přednost, tady ta dostala přednost vždycky. Já se zkusím dostat někde na další část toho Reflexu, jo. Tady třeba je nějaká navigace, tak zkusíme otevřít zprávy, jestli tam budou nějaké rozdíly v tom designu. Jinak vypadá to hodně podobně. No, tak teďka jsem se dostal nějak... No, dostal jsem se na normální web a
možná, že ani to není mobilní verze v tuhle chvíli. Jo, tak... Tak to je přesně to, o čem mluvím, že ten přechod z toho AMPu na ten normální web by měl být takový, že ten uživatel vlastně neví, že se něco změnilo. Jo, že prostě je to přirozené flow používání toho webu. Tak, co tady dál mám, tak je vzhůru dolů, což je další příklad. Já jsem tam ten AMP dělal tak, že vlastně na backendu jsou tam nějaké podmínky nebo nějaké filtry, které prostě kontrolují ty věci, které nemůžou být v AMPu, tak ty přechrou stávají do té podoby, která je v tom AMPu příhodná. Třeba, když je tam tak img, tak se tam vrazí místo toho AMP img plus nějaké parametry, které ten AMP potřebuje. Jo, to znamená, že vlastně ty dvě verze nejsou dvě verze, ale je to jeden web, který má v sobě nějaké výjimky na backendu, které ošetřují ten AMP. Jo, publikuje se to potom na nějaké speciální verzi samozřejmě, ale jinak to vypadá úplně stejně. A jediné, co teďka chybí tady na AMP verzi oproti normálnímu webu, tak jsou komentáře, což je jedině dobře. Kromě jiného, protože tam používám pořád ještě Disqus, což je jako hrozné peklo už dneska a doufám, že se toho brzo zbavím. A tak, potom vlastně od tohohle přístupu je už jenom kruček k tomu, abyste si řekli, že ten AMP je vlastně framework na tvorbu webu, takže můžete vzít vlastně framework na tvorbu webu AMP a udělat si weby úplně celé tím AMPem. Nic vám v tom nebrání, protože třeba tady tenhle AMP by example je dělaný jenom AMPem. A vlastně, když tam nacpete ty knihovny, o kterých jsem mluvil, jako lightboxy a karusely, tak ono to nějakým způsobem dobře funguje na běžných prohlížečích, bude fungovat v desktopu, na mobilu a pak samozřejmě máte v ceně automaticky tu AMP verzi. Akorát, že když odkazujete tou metaznačkou na tu AMP verzi, tak odkážete na tu samou adresu. No, vlastně je to jednoduchý, máte jenom jeden web, nemáte žádnou speciální AMP verzi. Akorát, že ten web je dělaný AMPem. To je docela dobrý, protože tímhle způsobem jako nikdo nechce, myslím si, že z přítomných určitě ne, a troufnu si říct, že ve většině webových firm by to bylo stejné, nechce nikdo dělat další verze webu, jo? A to je cesta. Kdy prostě efektivně se dá vytvořit web jenom tím, že použijete AMP. Jinak tohle je AMP, já jsem to změřil teďka ještě, než jsem začal tady ve webpage testu, takhle se to načítal a vykresluje. A tady je zajímavě vidět, jo, je to HTTP 2, to znamená, tady jsou ty knihovny, ty JavaScriptové, které se takhle jako začnou najednou stahovat. A tady je vidět jedna věc, která je určitě k vylepšení, a to je ten gap, jo, to je tahle dňuzna, kdy vlastně on ten AMP, ty knihovny toho AMPu se standardně žijou na nějakém jejich CDN, jo, tady vidíte CDN AMP Project, jo. Ještě musíte, měli byste ty JavaScripty tahat od nich, a ta mezera je tady vytvořená tím, že na tom pomalém připojení on musel ten prohlížeč navazovat spojení na cizí domény, což je největší zpomalení na HTTP 2 webech. A tady se to dá snadno vyřešit tím, že by se tady použil teďka doufám, že to řeknu správně, prefetch teďka to tady někde mám otevřené, preconnect by to měl být, preconnect je věc, kdy vlastně ten prohlížeč ve chvíli, kdy vy víte, že budete přistupovat na domény cizích dodavatelů, může se týkat i Google Analytics, je to úplně super na Facebook, na GTM, cokoliv, co je na doméně třetího řádu, tak by člověk měl tomu dát preconnect, protože pokud je na HTTP 2, tak tohle je tam potom jedna z těch velkých brzd, že se navazuje to spojení. A to se samozřejmě netýká jenom AMPu, to je takový jako mimochodem typ úplně pro všechny weby. A pokud testujete weby v Lighthouse, tak vám to hlásil, že to je potřeba udělat. Tak, jinak to je další příklad nějakého webu, který je AMP only, kde opravdu dělali redesign webu a udělali to prostě z gruntu v AMPu. A pak tady mám ještě pro ženy, a tam nevím, jakým způsobem to je řešené. Tam je jakože custom template na to stejným HTML-kem vlastně, mm-hmm. Jakože... Jasně. Takže stejné HTML a jako hodně podobné, je to poupravená prostě původní verze. Ano, je to poupravená původní verze.
takže podobně asi jako to vzhůru dolů. Že tam je nějaký sdílený kód a výjimky jsou řešené prostě na dvou místech. Jo, a to mi přijde rozumný, rozumný takový jako mezišlánek, to je jako první rozumná verze pro někoho a druhá rozumná verze zase pro někoho jiného je používat jenom ten AMP, třeba menší prezentační webíky, a vlastně klidně i velké, jo, protože ono opravdu jako dneska s tím AMPem by mělo jít udělat e-shop úplně v pohodě. Jo, s nějakýma drobnýma nevychytávkama ještě, ale důležité na tom je, že máte jakoby jednu verzi. Jo, že nechcete zase jako dělat x verzí, vybírat Lightbox pro normální verzi a pak ještě používat AMP Lightbox třeba. Jo, to je taková jako první věc, kterou se dá začít. Jo, zkusit zvažovat, jestli se nedají na těch webech použít ty komponenty, které nabízí ten AMP. Pojdej. Ty bys fakt ten e-shop v tom AMPu jako pustil? Google ukazuje, že i velké vlastně e-shopy dělají tady tohle, vlastně já tam nevidím překážky úplně. Až tak řekni konkrétně. Mně to přijde, že je tam docela hodně omezení, když právě. Aha. Jakože tím, že se validuje, tak jako když uděláš nějakou chybu, tak ti Google řekne, těch search konzoli, ale tady máš chybu v AMPčku a prostě ti to jako nebude indexovat a není tam jako fallback na tohle verzi. A dost mi to jako přijde, že jak to, že není fallback na tohle verzi? A ty tam vlastně... Protože já nemáš, ne? Když máš full AMP. Ne. Ty máš jako AMP verzi, ale ona je vlastně na tom samém URL jako ta původní. To je ten trik, jo. Že vlastně tam není to riziko, jo. Ty vlastně pořád můžeš mít chyby v HTML, ale pak tvůj problém je, že nejsi v AMP indexu, nebo já nevím, jak to technicky funguje, že prostě nejsi považovaný za AMP stránku, protože to není validní. To je věc, kterou jsem neřekl. Je to hrozně přísné na validaci, musí to být fakt jako všechno tip-top. Hlásí to potom Search konzole každou chybu v těch AMP stránkách a tak, jo. Takže oni si tohle hrozně hlídají. Ale když máš chybu, tak jenom nemáš AMP. Jo, mi tam nedošlo vlastně tohle. Je to tam, jako tohle je tam věc, která je potom vlastně, když tohle se udělá, tak vlastně pak jsou omezení. Jako, já jsem myslel, že míříš tím směrem, že můžeš mít třeba komponenty složitější, interaktivní věci, které na těch e-shopech třeba s tím AMPem bys dělal hůř. Jo, ale to zatím nikdo úplně jako v blízkém mém okolí nikdo neudělal, kdo by mi to potom jako řekl, že to je takhle jako nepoužitelné. Ale furt je to tak, že ty vlastně si můžeš říct, já to udělám AMPem a to, co neuděláš AMPem, tak uděláš prostě normálním prostě Reactem, jo, protože AMP je vlastně jenom, může to být nějaký základ pro tvorbu, kdy ty vlastně ve chvíli, když si řekneš, tak to, tady už ten AMP je málo a já tu naši plnohodnotnou verzi udělám vlastně Reactem třeba. Jo? Tak si tam prostě stáhneš do té plnohodnotné verze, uděláš si if plnohodnotná verze, stáhnu tam React a použiju tam React. A pak udělám nějakou ošulenou verzi, která je prostě ta AMPovská, když tam chci tu indexaci. A když máš tam nasazenou nějakou personalizaci, znamená, že to se na ty servery jako nedostane, jo. Může to být jako problém? No, ono vlastně, ta komunikace s tím serverem tam je, jo. Tam vlastně ty můžeš, jak jsem tady ukazoval, jo, v tomhle jednoduchém příkladu, že vlastně tady tohle je stažené nějak ze serveru, jo. Ty máš na serveru takový nějaký jako JSON, jo, nebo prostě ty se prostě z toho AMPu můžeš dotazovat na ten tvůj původní server, ať ti vrátí nějaké data a ty data nějakým způsobem zobrazíš na té AMPovské stránce. To znamená, tam je jako dynamika a komunikace s tím původním serverem, tam je. Jo, to znamená, že by si chtěl v AMPové stránkách vypisovat třeba moje poslední navštívené produkty, jenom pro mě, jako pro konkrétního člověka, tak to půjde? Já si tam nejsem jistý, jak to bude s identifikací toho uživatele, jak bys to sdílel, tu identifikaci toho usera. Jo, jako, to je první věc, u které si nejsem jistý, ale ta druhá věc, pokud bys tohle dal, a to já nevím, jestli bys dal, pokud bys tohle dal, tak ta druhá věc, že potřebuješ komunikovat s tím serverem, tak to je řešitelná. Jo, to znamená, že tady jenom nevím, jestli bys dokázal mít přihlášeného uživatele na stránce. Když přijdeš, když se dostaneš na AMP verzi, tak oni teďka v Google zobrazují takové to, že jste přihlášen jako Google účet. Jo, a tam dole se ti objeví v patičce, že jsi přihlášený do Google. Takže jestli tam třeba bude nějaká možnost sdíleného přihlášení přes Google, jo, ale jinak vlastně, když máš přihlášení tvoje jenom pro ten daný e-shop, tak to asi. Protože si nejsem jistý, nebo nevím o tom. Okay, by se musela sdílet kukina.
No. Ještě to nevím, se no, no. No, jako třeba oni to nějakým způsobem řeší pro provázání mezi právě jako to sam, ten samý problém máš s Analytics, jo, a tam to umí vyřešit, jo, přes, oni mají to AMP Client ID, kterým to jako oni interně provazujou, ale pak je tam nějaký AMP Linker, který teoreticky by mohl propojit kukiny mezi AMPem a mezi, mezi tím původním webem, takže pokud vlastně tohle by šlo a úplně tam daleko takhle nejsem, že by to někdo zrealizoval kolem mě nebo já, tak, tak, tak. Můžu se na to mrknout, jo, potom. Aktualizací obsahu té stránky. Že jako pár hodin. Jo, já to nemám změřit. Třeba jakoby shop, ve stru toho, že mám nějaký produkt na tom shopu. Ano. Teď mě přecením, protože prostě jo, chci to udělat. Vyprodám ho. Já jsem to neměřil, ale co jsem koukal, hele, já mám jako nemám úplně exaktní data, ale když jsem třeba to nasazoval na vzhůru dolů, tak to bylo, než se ten AMP vůbec objevil v tom indexu, tak to trvalo nějaké dny, třeba dva dny. A pak, a teďka mám pocit, že vlastně ty články jsou do pár hodin vlastně vidět, jo. I ty změny v těch článkách, jo. Ale jako nemám to přesně změřené. Jako za mě to jsou jednotky hodin. Není tam nějaký apičko nebo něco takového? Já jsem si jako zavolal Johana navštívku. Jo? Ty to máš na tom prožené, asi víc vyzkoušené. Ale ne, my jsme to neskoušeli, my jsme jenom ověřovali, že když se změní nějaké ty třeba na novinkách, že tam to budeme testovat, tak tam jsme potřebovali, aby když se změní článek, tak aby se to co nejrychleji vystavilo jakože update. Přesně tak. Tam jsme uvažovali, že kdysi bylo prostě update ping, teď je, to je deprecated a teď to vypadá, že je update pomočka cache nějaký jako request. Aha. A tím to jenom prostě řekneš, hele ping, než stání se to znovu a vypadá to, že by to mělo být v pohodě. Ale nedostali jsme se do implementace. Takže teoreticky minuty vlastně, jako by to mělo, mělo dávat úplně v pohodě. Jo, asi jo. Jo. Jo, já jsem to nikdy neměřil, to nepotřebuju u tohohle webu a ti ostatní klienti s tím zatím spíš váhají nebo mají plugin pro to, takže... ale dává to smysl, to bylo super. Super, ty jsi něco chtěl. Jo, jaké další výhody to má, kromě rychlosti načítání, která je vyzkaná tak trošku jako neférově, protože prostě si vybral jednu technologii a proto optimalizoval svoji search stránku, že to preloaduje, což je prostě jako herní vendor lock, prostě tohle berem. No jasně, no. No, tak jako záleží, jak to bereš. Ta výhoda je ta rychlost a potom vlastně, když jako tohle akceptuješ, tak pak ta druhá výhoda je ten framework, jo? Vlastně, že ti to umožní udělat vlastně celý web. Ale já to nepovažuji úplně za vendor lock, za prvé oni vlastně, pokud tohle, chceš tuhle formu distribuce udělat, tak nemůžeš tam pustit třeba JavaScript z třetích strán, jo. Protože oni vlastně, pak bys mohl spouštět JavaScriptový kód na jejich vlastně doméně, jo, což prostě jako nechceš, jo. To není, jako, to můžeš brát prostě buď tak, že to je vlastně, že Google neměl jinou možnost a chtěl udělat tuhle službu, anebo to můžeš brát tak, že to je vendor lock. Já to beru tak, že Google neměl jinou možnost, když to chtěl udělat. Jo, je, prostě z pohledu bezpečnosti nemůžeš prostě vzít jakoukoliv stránku, nahrát ji do Google cache a spustit tam ten její JavaScript. Prostě to je jako nebezpečné. Okay. A když pomeneme teda bezpečnost jazyka, tak jediná výhoda je fakt jako ta rychlost. Ať už je to způsobem čímkoliv. Já beru ty výhody dvě, jako ten framework beru vlastně jako poměrně silnou druhou výhodu v tom, že vlastně dneska spousta webů vzniká tak, že se dělá, že se prostě hledá někde nějaký jQuery plugin, který prostě vyřeší všechny možné potřeby, které já mám třeba od Lightboxu, jo. A pak se vlastně najde jeden velký jQuery plugin, který se použije na všech webech, které dělám. Potřebuju velký jQuery plugin, protože každý web má trošku jiné potřeby. Jo? A pak vlastně tím trošku trpí ta rychlost. Jo? A teďka vlastně Google mi tady dává k dispozici vlastně sadu těchto pluginů, které nejsou jQuery, to je jako první docela dobrá věc. A druhá věc, že jsou optimalizované právě pro tu rychlost. Jo? Že jsou poměrně malinké, mají dobrý interface a víceméně. Já bych o tom uvažoval, i kdybych třeba AMP nechtěl, ale divil bych se někomu, kdo AMP nechce. Jo? Na statický obsah. Jo? Bavíme se teďka o statickém obsahu typu články, e-shop, v e-shopu detail produktů hlavně, jo? Jako co se týká třeba nějakého filtrování, co jsem tady ukázal, ty dynamické featurey.
jako ten seznam produktů a tak tam bude jako spousta ještě nedodělávek a tak, ale celá detail produktů na e-shopu si myslím, že je na to úplně v pohodě zralý. Jako rozhodně nechci popírat, že je to dobrý kus JavaScriptu, má hezký lightbox a takovýhle věci. To není nejmenší. Jenom říkám, že když najdu stejně dobrý kus JavaScriptu, který dělá to samý, tak už bylo a jenom tady. Jo, přesně tak. Přesně tak, ale je to jakoby zacyklený argumentační ten, jo, jakože kolotoč, kdy vlastně zase já ti můžu říct, no, ale on Google vlastně pokud tohle chtěl udělat, tak vlastně neměl jinou možnost, než jako nabídnout těm lidem, že budou mít rychlé stránky, ale za podmínky toho, že si nemůžou psát vlastní JavaScript. Jinak bude možnost psát si vlastní JavaScript, tam už je to moc velká geekovina, ale oni by to na mě teda, ale oni by umožnili pouštět si vlastní JavaScript v service workerovi, to znamená jako izolovaně jako v prohlížeči, budeš mít možnost si pustit vlastní JavaScript u AMPu. To teďka hodně diskutujou a snad to nějak dají ven, ale jako myslím si, že to není to ten typ scénářů typu, že potřebuju přes jQuery něco vyřešit, jo. To je spíš, to je jako už ten service work je úplně na jiné scénáře, než to je tohle podle mě. Ale mně tam přijde, že já tam dám vidím ze svého pohledu výhodu a to je to přednačítání. Takže to ničím jiným se nedá obejít, nikdo jiný než Google to nemůže udělat. A takže jako, a jediný co jsme to řekli, protože někdo jsme napisal, co proč on to nedělá, už to dělá na HP, protože si nevybere prostě pět prvních webů, který prostě jedne přednačte. To je ten důvod, co jsem říkal tady, jo? Protože cizí JavaScript, protože no, jasně, no. Ten pátý web by mu tam něco podstrčil on vlastně jako nemůže na svoji doménu stáhnout tvoji stránku s tvýma JavaScriptama, kde prostě se něco jako děje. Jo? Proto si myslím, že tam je ta přísná validace, protože on, když ví, jaký typy vlastně to anotovalo tam budou, tak se na to může podle mě připravit a to předjadňování je pro něj jednodušší. No jasně, no. Jo, on přesně ví, jak to má vykreslovat, že jo? Protože ten vlastně prohlížeč, který, že jo, tady, kde se nám to načetlo, tady ne zrovna, jo, ten vlastně to prostředí, kde ta AMP stránka se zobrazuje, tak je vlastně takový jako prohlížeč uvnitř prohlížeče, jo, že on jako postupně se snaží vykreslit tu stránku tak, aby to tomu uživateli dávalo smysl. Takže jo, jako on prostě ví, s čím může počítat. To je hrozně důležitý pro něj. Jo, že tam nebudou někde nějaké obrovské CSS, že musí počkat, až se stáhnou a pak tu stránku znovu stejně bude vykreslovat. Tady se to nestane. Už skoro dostat jako do jádra pro lidi, že skoro už můžou nahrát ty AMP knihovny, které odpadlo do první načtení. No. Tak to už se jako trošku dostaneme do pekla, takže jako pro lidi, že to mohlo dělat určitý typy stránek. No. Když nežíme Fox, tak to už to nebude fungovat. No. Můžete jo, jakože oni, jako Google, si myslím, že je ještě na tohle dobrá firma, jo? Oproti třeba Apple nebo Facebooku. Oni opravdu jako ty věci, které se ujaly, víš, třeba HTTP2, to je taky vlastně původně od Google technologie, kterou krásně jim ověřila a oni to prostě dali komunitě k dispozici a pracuje na tom vlastně konzorcium. Jo? To samé vlastně oni slibují u toho AMP, že ve chvíli, kdy ty technologie konkrétní se ujmou, tak se na tom bude pracovat prostě s dalšíma lidma. Dneska tam je už Microsoft, když můžeš říct, že Twitter je zanedbatelný, LinkedIn taky, ale, nebo LinkedIn je Microsoft, ale Microsoft dohromady s Googlem, už to není úplně špatný, jo. Myslím si, že už to trochu jako jde tím směrem toho otevřeného webu, ale to já nemůžu garantovat, to si můžu jenom myslet, jo. Ještě někdo máte nějaké otázky tady k tomuhle? Nasadíte to na nějaký svůj web, tady kromě seznamu, který už to má nasazený. Na mě to nezáleží. Cože? Na mě to nezáleží. Jo. Jo, jakože tam opravdu ten první důvod by měla být ta rychlost. Jo? To znamená, že klient, který si myslí, že nebo ví o tom, že rychlé weby znamená lepší příjmy, tak ten se do toho bude chtít pustit. Ten druhý krok ale je ještě tomu klientovi říct, že se to hodí udělat pořádně, když tak, jo, použít prostě i ty AMP komponenty i na tom běžném webu, což prostě je scénář typický pro nějaký redesign. Jo. Já třeba dneska, kdybych byl přizvaný k nějakému redesignu, třeba e-shopu nějakého, tak se to tam snažím protlačit, ale je to zatím dost těžké.
Jo, samozřejmě, protože těch webů konkrétně v Česku je zatím malinko. Ten Reflex, to byl tady prostě proženy. Kde to ještě máte? Novinky to bude? Na novinkách to bude? Novinky to budou, ty jsou udělané tak, aby tam byl nějaký izolovaný test, aby jsme si dověřili, že to není se spuštěním, protože proženy a Seznam Zprávy jsme pustili rovnou s AMPčkem. Aha. A rovnou se tam zařízlo pár nějakých jako sekcí a měnili se URL a je tam fůra jako věcí, které jako mohly mít vliv na to, aby jsme zhodnotili, jestli to AMPčko je zase vlastně plus nebo ne. Mm-hmm. Pak máš samozřejmě vyhodnocování normálně, ta návštěvnosti je kvalitní a monetizace a to prostě cíle je udělat si to někdy. Takové jedna, dva, možná tři, jasně. Jako samostatný test. Jo. To znamená, že zatím jste v takové testovací fázi. Co je, dochází baterka nebo co? Ne, já mám taky dotaz. Jo. Takže ještě, počkej, ještě se ho musím zeptat, když ho tady máme. Jste v testovací fázi, takže zatím nejste přesvědčení, jestli to budete distribuovat dál, tuhle věc. Přesně tak. Jo, okej. Okay. Ale to je jenom jako stejný, já jsem třeba měl klienta, kde jsem to navrhoval. A tak jsme řešili a zjistili jsme, že je tam vlastně strašně moc nejasných proměnej. Že tam jsou rizika, které se může stát, že to se dovolí bude zařízené, protože vyhodnotí, že to ničeho není. Může se stát. Jo, to, protože to dělává. Jo, to znamená, že jakoby, když ty přemýšlíš o business modelu na 5 a 10 let dopředu, tak je to vlastně strašně riskantní technologie. Že právě, podle mě, znám, velká firma, která v zásadě má dost peněz, tak si může takhle experiment dovolit a pak vyhodnocovat. Já jsem to nemůžu. Ale ty velké firmy, podle mě, proti je to super, jo? Že jako, udělat technologický experiment a říct, hele... No, naopak, člověče, naopak, jo. Jako mě třeba udivuje, že Reflex do toho šel, protože oni zrovna, to jsou weby, které jsou užívané reklamou a oni, co jsem se různě neoficiálně bavil s jinýma lidma z velkých vydavatelů, tak s tím jako mají hrozný problém, třeba s tou asynchronní reklamou, jak vidíte, tak tady prostě to zpoždění tam je na těch pomalých připojeních a oni se bojí, že přijdou prostě o peníze. I když samozřejmě Google má případovky, kde to jako naopak roste, jo, ale oni si vybírají ty, kde to je nejpěknější, jo, to prostě co si budeme nalhávat, to je jasný. Jo. Takže... Ale my jsme to měli tak, že nakonec to rozhodnutí, kterým jsme dospěli, že radši uděláme super rychlý responsivní web, jo, než jako řešit při designu AMP. Prostě přišlo nám to méně, jako méně riskantní krok. Je to já u kterého webu, jo? Já jsem to navrhoval u jednoho našeho jiného společného klienta a tam dělají redesign e-shopů a taky vlastně jako zůstali spíš konzervativní, jo? Že je to těžký vlastně, když vlastně ty e-shopy neexistují a jediný, kdo to má nasazení na větším e-shopu, tak je ta lékárna zatím, jo? A já usuzuju jenom z toho, že prostě to tam mají ještě furt, takže jako nějak jsou s tím spokojení, jo, protože předpoklad, to je docela jednoduchý zaříznout, že blbě se to prosazuje, když těch webů vlastně je hrozně malinko. A jsem rád za ten Reflex, jsem rád prostě za proženy, super, že to vzniká a hlavně, aby z toho byly data, jo, aby z toho vypadlo nějaké jako smysluplné případovky, aby jsme my ostatní věděli, jako jestli to má smysl nebo ne. Protože... A musím zaříznout, že mě zajímá, že to ne, možná bude vědět Jarda. V tu chvíli se rozhodneš AMP versus Jošky, tak furt zůstanou by AMP URL. Dají se nějak přesměrovat, nebo něco se s ním mohou dělat, nebo? Jo, to jsem někde taky už někde zaslech, to nevím, člověče. Já taky nevím. Už to teďka nevím, hrápu z paměti. To je asi Google.com/AMP/ whatever. No, ale ono to vlastně to není, to nepotřebuješ přesměrovávat. To je vlastně, to je ta vlastně oddělená distribuční verze, distribuovaná verze. Ty vlastně pořád musíš mít tu vlastní doménu, jo? To je jasný, že jo, protože ono to je jako kronizovaný, jo, ale prostě lidi se na ně dostávají, můžou s tou URL nějak pracovat, uložit, jo? Rozumím. Jo, rozumím. Jestli se toho zdá nějak elegantně zbavit, tu když rozumíš po experimentu, že AMP ne, ale máš tam prostě rozesetý po internetu. Někdo to řešil, už jsem našel jako některé případovky, lidem nevyšly, tak dávali ty AMPčka pryč. A nějak to vyřešili nakonec, jo. Jakože byl nějaký poměrně velký web, nějakého web hostingu, který to právě se snažil všechno odstranit.
můžeš napušovat to, ne, na ty cache můžeš napušovat model, která tě lidé jako zpátky na to. Ale tam by měla být nějaká chytrost, no. Jako z pohledu by tam měla být nějaká chytrost, že to, co je redirektované na té normální verzi, tak by mělo být redirektované i na tom AMPu, no. Ale Bůh ví, fakt nevím. No, ještě ty se zadochtěl něco. Já jsem měl dotaz, protože to u nás jako dost řešíme, co na to UXáci a grafice. Protože předpokládám, že to má nějaké omezení, nevím, jestli třeba ten karusel, no, umí plynulej swipe a takovéhle věci. Jo, jo. Jako a tam... když já bych s tímhletím jako mu to ukázal, tomu grafikovi, nebo UXákovi, tak nevím, cože, to neumí, to nechce, to je blbost přeci. Jasně, no, jasně. Jo, je to, hele, nikdy to nebude umět všechno, jo, to znamená, že je potřeba asi ukázat, když se bavíš o karuselu, tady tuhle stránku tomu grafikovi, jestli to vyhovuje a jestli třeba nejde z těch požadavků trochu ustoupit, jo, protože ono záleží samozřejmě, jaký typ webu máš na mysli, ale třeba jsem, škoda, že dneska nepřijel Martin Staněk, který dělá Solid Pixels, platformu na tvorbu webu a oni vlastně, je to taky zajímá, on vlastně říká, já mu říkám, hele, je to zajímavý, ale prostě z pohledu toho UXK jsou tam nějaké omezení v těch komponentech. On říká, to je pro nás úplně super. Protože vlastně ty, když děláš platformu, kde chceš prostě se soustředit na jiné věci, než na to, že každý klient si může navymýšlet prostě trošku jiný karusel, jo, nebo každý grafik, tak se můžeš soustředit prostě na jiné věci, můžeš dělat nové šablony těm lidem a tak, jo, že prostě něco, za co ti lidi raději zaplatí. Takže on říkal, tohle je super, jo, škoda, že tady není, protože nějak mu to nevyšlo, ale by bylo zajímavé slyšet jeho názor. Prostě, určitě to neumí všechno, jo, ty komponenty, ale umí takové ty základní jako typu zrovna karusel, tak co mě napadlo a co bych jako já potřeboval třeba na svém webu, tak všechno umí, ale můj web je fakt malinký, jo, takže úplně to neber. A počkej, jedna věc, co umí, jak to vypadá, můžu to přestylovat, jak oni dostanou omezení CSS? Jo, CSS tam můžeš dát, CSS jenom jako v AMP stránce jsou omezené do 50 kilo. Jsou omezené do 50 kilo a Což je vlastně, že jo, ono... Zipovaný nebo? Dívej se, v dnešním době už není úplně rozumný dávat všechny CSS do té stránky. Třeba nechceš dávat CSS košíků do stránky detailu produktu. A když se budeme bavit o těch e-shopech, tak tam třeba, dobře, já budu mluvit o tom svém webu, tam jsem to jako realizoval. Tam je to tak, že jenom to, co se používá, ale ne pro ten článek. Já mám v AMPu zatím jenom články. To, co je používáno pro článek, tak to je vložené do toho CSS. Ono to tam, oni používají kritické CSS, že to vložíš všechno do toho tomu, aby to bylo rychle zobrazené. Já každopádně přebíjí, když budu chtít, tak přebíjet to můžu do limitu 50 kg. Nemůžeš používat important. To by nevadí. No, tak to se jedna z výjimek, jo, protože jinak by to spoustě lidem vadilo. Oni zase important používají v tom optimizeru, že oni tam jako přidávají ještě vlastní CSS. Jo. Jo. Takže to je Google může. Přesně tak. Musí, jestli chceš používat important, musíš se nechat zaměstnat Google. Ale Martine, takový osobnější otázka. Koukám se na tvůj web. Proč máš MPčko jenom na blogu, a teda na celém webu, když říkáš, že... Jo, ale to je jenom časový nějaký jako můj rozpočet. Jo. Že bude? Bude. Chci to dát všude. Jo, jako první krok bylo to dát to na články, vyzkoušet si to. A druhý krok by měl být dát to na produkty, to znamená školení a e-booky. Tam už je to trochu složitější, protože tam jsou nějaké formuláře a tak. A třetí krok by měl být opravdu AMP first, jakože vyhodím jQuery a komponenty a bude to opravdu... A jsi spokojený? Zaznamenal jsi nějakou změnu? Ale jako u mě je to blbý, protože mobilní návštěvnost u mě je hrozně nízká, to znamená... Jo, no protože všichni, co čtou vzhůru dolů, tak sedí u počítače, je to jednoduchý. Já mám z mobilu návštěvnost asi 10%. Z těch úplně... Se polepšíme. Úplně malinko. Dobrá, já se zeptám, máte všechno. Jo, zatím jo. Takže já tam mám třeba ten AMP zatím vidělo jako hrozně málo lidí, nějaké prostě jako nízké tisíce, jako 2000, prostě jako fakt malinko. Jo, takže zatím jsem to nevyhodnotil. Myslím, že
že to je striktní, jako, takže když budu mít někde nějaký starý web, kde mám prostě obsah uložený z Visi Vigu, tak to je prostě celý. Tak může ti to vypadnout prostě úplně jako z toho AMPu. Jo, ale to nevadí, tak jakože některé jiné, my třeba taky nějaké stránky na Zdrudle vypadly z AMPu, protože tam používám celé. Ale jenom z indexu. Jenom z AMPu, zůstane to normální stránka, jo. Že v Google jsem pořád na té pozici, kde jsem, akorát, že to není AMP, to znamená, že tam není ten preload data rychlost. Tak Google, už to řekl, ty AMPové stránky jako dáváš, nebo ne? Ne. Ne. Pavle, dávají víc, kluci, dávají víc, podle mě ne, jako byl by sám proti sobě, to mi nedává smysl. Dostanou nějaké bonusy? Ne. Bude na tom samém místě ve výsledcích vyhledávání, jenom to bude AMP, že jo? Čistě teoreticky vyšší cítí. Cože? Vyšší cítí, no to jo. No, protože tam bude ikonka. Tak jako... Ale to vejde to třeba tak neprokázové. No, jasně. Teoreticky vyšší cítí, jako kvůli ikonce AMPu. Jo, jako takhle, myslím si, že je dobrý, když to místo nabízí ho zabrat. Z toho pozice. No, jako vykolikávání pozic. Ten je prostě jiný. Ale jinak, jakože, prostě vypadá to líp, než je náš normální výsledek. A možná atraktivnější. Jo, přesně. No, to už by byl fakt jako krutý vendor lock, jo? To už by bylo na pováženou pro. Ty jsi to řekl ohledně těch zpráv, že ty aha, zprávy toho reflexu zlem. Že dostávají přednost app stránky, to znamená, no, že když jo, on tam samozřejmě dělá nějaký myšmaš toho, už to tady asi nenajdu, on tam dělá nějaký myšmaš těch výsledků, už to tady nemám, už to nemám. Jo. Takže na tom samém místě by byla ne. No, to je dobrá otázka. Je AMPová stránka, teoreticky. Vím, že ona třeba neexistuje. Když už jsou AMPový výsledky, tak ty se tam zobrazí jako první. Když nejsou, tak se tam zobrazí hnedka pod tím. Jo. Počkej, ale řekněme, že bych měl naprosto různou stránku a na jedné doméně, na druhé doméně. A na jedné by byla SMP, a na druhé by byla SMP. Patrně by vyřadil, že by to bylo zbytečné. Když to bylo zanedbáno. To nejde. Jakože je to v pohledu dobré. No, jako by, že dostanu úplně SEO. No, nebo pardon, tak jako skóre. To je podle mě, ta AMPová by byla v tom AMPovém boxu a ta neAMPová by byla pod tím. No, asi dotaz zní, jestli tady teďka třeba k tomu reflexu má šanci se dostat někdo, kdo nemá AMP, jo? Jestli jako opravdu tady třeba v tomhle boxíku, myslím, protože tohle není přirozený výsledek vyhledávání, tohle je jako speciální boxík, jo? V těch přirozených výsledcích vyhledávání si myslím, že by to dělat neměl, to byla blbost, ale tady jako chápu, že by dával přednost AMP stránkám, jo? Že když by třeba Reflex neměl AMP, tak by se sem dostal i někdo jiný. Možná, jo, moje hypotéza, ale já to fakt nemám uvěřeno. Mě zajímá spíš tady názor našeho marketingového poradního sboru. Ale já tady mám třeba jako box, když jsem dal Google Tabs, kde v tom boxu nejsou vůbec AMPový stránky. Ale nevím, jestli lze, aby to bylo na východu. Jestli tam může být AMP i AMP. A pokud by to šlo, což tady, tak by podle mě tam byl době. Jo, je to AMPová, ale nenašel jsem příklady, kdy... Tady jsou samé AMPy teďka v tom karuselu. Sedněte si někde, tady jsou místa ještě. No, mně se na to teda strašně líbí to, když se zase vrátím k těm designérům, UXákům a klientům, tak to AMPčko v podstatě je taková autorita. Když jako UXák řekne, já chci tohle, tak já řeknu, hele, tohle je autorita, já nejsem autorita. No jasně. Jo, jQuery vyberu jiný plugin, ale tady... No. Prostě pojďme se zaměřit na obsah. Prostě to AMPčko je ta cesta toho obsahu a ne vymýšlení kola stále dokola. Jo. To se ti líbí tohle. Že můžeš zbavit od povědnosti a říct, že to bude. Ne, to se mi nelíbí zrovna.
tam nejsou potřeba. Ale tam je vlastně to, na co narážíš, tak to je vlastně, já to třeba, když radím lidem s tou rychlostí, tak já to řeším furt, jo, že tam vlastně jako spoustu věcí vznikne jenom tím, že vlastně lidi jsou v rámci svých pozic jsou jako kreativní, což je jako v pořádku, že jsou kreativní. Ale jsou kreativní tak, že nedohlídnou na důsledky, které to třeba znamená pro tu rychlost. To znamená, že designer řekne, hele, já chci prostě tam mít nějaký jako super swipeovací lightbox, který má ještě mít tady tuhle feature XY, že jo, tak vývojář to hledá a hledá prostě ten lightbox tak, ještě aby vyřešil 10 jeho dalších problémů, které má na jiných webech, protože vývojář nechce používat na 10 různých webech, 10 různých lightboxů a po každém zadání toho UXáka znovu přemýšlet nad tím, který ten lightbox použije. Jo, to znamená, že oba dva vlastně si vyřeší ten svůj problém, ale vznikne problém s rychlostí, protože ten lightbox bude mít 50 kilo prostě, jo, úplně zbytečně a 2 kilo použitého kódu na tom webu. Ono prostě velká část problémů s rychlostí souvisí s workflow jako ve spolupráci prostě mezi lidma. A ten AMP to vlastně řeší tím, že to vlastně jako už jako vlastně na tím nemusíš přemýšlet, jo, jako jinými slovy je to vlastně framework, jo, prostě pocať, takhle se to dělá, to je podle nás jako v pořádku. A jakože když jdeš hodně mimo, no, tak jako ber to tak, jakože to je limitovaný framework. Autorita, ne framework, ale autorita. Jasně, no. Jo, ale jako furt je to tak, že ty třeba můžeš jako jít mimo ten AMP, mimo ten framework, můžeš jít na tom jako normálním webu, můžeš, jako v pohodě, jo, ale na tom AMPu nemůžeš, tam je to prostě limitované jako na tvrdo. Což je zase z důvodu toho, aby oni to mohli preloadnout, aby to bylo prostě rychlý. Takže jako za mě je to vlastně třeba ty komponenty, které tady jsem ukazoval, tak to je jenom vlastně další fáze vývoje webu nad Bootstrapem. Jo, v Bootstrapu jsou taky tyhle komponenty. A jo, akorát vlastně v Bootstrapu nejsou tady tyhle ještě další přidané hodnoty typu rychlost. Jo, jedna vlastně přidaná hodnota hlavní. Čas ukáže. Čas ukáže, no, přesně tak, čas ukáže.